Mrkneme se na to, co předvedl Benson Sakala. Zákrok, za který dostal 8zápasový trest. Faul na Vlastimila Daníčka. Je to tedy už více než týden. A disciplinárka to vysvětlila. Ten tvrdý trest tím, že Daníček je vyřazen na několik týdnů z fotbalového provozu, ale zároveň i omezen v běžném životě. Měl z kotníku prý tenisák, vykloubené rameno navíc. Prostě to byl zvlášť surový a bezohledný zákrok. Jak se díváte na to, na tyhle ty tresty? 8 zápasů, to dost. Tak je to dost, ale určitě vzali v potaz to, že on bude třeba 6 nebo 8 týdnů mimo. Ten hráč. Takže já to vidím takhle, že by to asi mělo být, že by to mělo hrát, nemůže hrát ten, ten, kdo byl vlastně poškozený, tak proč by měl ten, ten dostat jenom třeba 2 zápasy, no? Souhlas. Naprosto. Asi podle mě. Souhlasíme všichni, no. Jakmile jsou takovýhle, myslím si, závažný zranění, on si možná bral příklad z Jardy Sakaly, ne? Protože skočil skoro jako na lyžích Jarda po něm. Ne, Jarda Sakala, mistr světa v letech 1993. Při takovém zákroku, když nám skočí oběma nohama, i kdyby se mu nic nestalo tomu, jako, ono se mu stalo rameno, ale i kdyby se mu nic nestalo, tak by... Tak myslím, že disciplinárka k tomu přistoupila, že to bylo jakoby, nikdy takový trest jako není úplně běžný v našem fotbale, tak to dala i příklad, aby prostě se kluci k sobě chovali ohleduplně. Je dobře, že se přihlásil do debaty, protože úplně nejtrestanějším hráčem historie České ligy je Leo Kveuke. Je to 10 let starý zákrok, za který dostal celkem 12 zápasů. Pak Tomáš Řepka třeba 7 zápasů za to, jak dal ránu do kamery kameramanovi. Já jsem u toho ječel, že jo, u mikrofonu. Ale Petře, ty patříš mezi nejtrestanější hráče, respektive hráče s nejvyšším trestem, že ty si dostal v roce 2009 6 zápasů za faul loktem. To už si vůbec nepamatuju. A on si to nepamatuje nikdo a v rámci... Ono se to nestalo vůbec. No, to vím já a ten dotyčnej, jak to bylo. A je pravda, že jsem se jako dostával jsem balon, vohnal jsem se a bohužel jsem ho trefil někam mezi nos a zub, ale bylo to takový to vohnutí, že to nebylo jako, že bych takhle šel loktem nebo něco takového, jenom jsem se to... A bylo to vyhodnocené jako 6zápasový distanc. Paradoxně mě, který já jsem se na fariéře nikoho ani nekopl, ale víme to jenom já a ten dotyčný, jak to vlastně doopravdy bylo. Takže zbytečný možná vyřizování účtu, ale já neplaču prostě, jo, v pořádku, jako udělal jsem chybu a já si myslím, že i ten další zákrok, který tady budeme vidět, nebo další zákroky, který se budou dít, tak si z toho borci musí vzít po naučení ten celý. Aha. Co ve Francii? 6zápasové tresty nebo vyšší tresty, nebo 8zápasové tresty jako Sakala? Jo, to si moc nepamatuju, ale myslím si, že tohle je adekvátní a hlavně podle toho soutěžního řádu nebo disciplinárního, vlastně, když je přerušená hra a je třeba nějaké strčení, tak ten trest je obvykle poměrně, nechci říct vysoký, ale jsou to hned 3-4 zápasy. A vlastně takovýhle brutální zákrok, to už zase není o tolik víc, takže určitě dobrá cesta. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.